Děkuji za ta úvodní slova. Děkuji autorům a těm, kdo se postarali o to, že ta knížka vyšla, i za tu knížku. A dovolte mi, abych vám přednesla svoji prezentaci, která se jmenuje Model jazykové situace. Rozhodla jsem se to udělat proto, že ačkoliv to není z mé strany myšlenka nová, vlastně pochází z té monografie, o které mluvil pan profesor Mareš, kterou jsme napsali s Iskrou Likománovou a která už vyšla v roce 2003. Ale vyšla rusky a vlastně nemá pořádnou recepci ani u nás, ani v Bulharsku, kde bych já o to nejvíc stála, ve slavistickém světě snad. Ano, takže bych se ráda v téhleté přednášce k tomu vrátila. Jednak co nás vedlo k tomu, že jsme o tom uvažovali, a jednak proč si myslíme, že to je k něčemu. Začnu motem, které jsem slyšela velmi nedávno, které se mi strašně líbí. Všechny modely jsou špatně, ale některé jsou užitečné. Tak s tím já souhlasím, protože zejména modelování v humanitních nebo společenských vědách má povahu, které se nedá věřit mezi námi, ale doufám, že třeba pro studenty může nějaká vizualizace být užitečná, a protože já stejně vnitřně jsem spíš kantorka než badatelka, tak to považuji za docela důležité. Takže každý asi by dokázal říct, co je to model, že to reprezentuje nějaké specifické věci, které třeba nejsou viditelné z jednoho pohledu, že proto, abychom nějak něco velkého, co neobsáhneme jedním pohledem, mohli pojmout nebo analyzovat, tak k tomu potřebujeme nějaké soubory dat, což je samozřejmě ten největší problém pro modelování v humanitních vědách, a ta data mohou být tvrdá, což není náš případ, a nebo měkká. S těmi se potom matematicky operuje. Teď jsme všichni svědky toho, jak se interpretuje rozvoj covidové pandemie. Přesně víme, co bude dělat ten virus, ale bohužel vůbec nevíme, co bude dělat ta společnost. Tak to je přesně ten rozdíl mezi, nebo problém modelování v humanitních vědách. Ten model by měl zastoupit modelovaný objekt, může být jednodušší, ale přesto by měl být tedy podobný tomu předmětu, který zobrazuje. Proč se to dělá? No, aby tomu, co nás obklopuje, bylo lépe rozumět, tedy abychom to uměli analyzovat, a jak vždycky s oblibou říkal pan profesor Gajda, abychom uměli předpovídat další vývoj, což, jak víme, žádný slušný lingvista nedělá, protože to nikdo neumíme. A tedy ani tento model k ničemu takovému bohužel nepřispěje, ale třeba by mohl tedy alespoň přispět k tomu, že můžeme být schopni nějak reagovat na to, co se kolem nás děje, například v oblasti jazykové kultury, v oblasti kodifikace a podobně. Ve společenských vědách tedy musíme volit, nebo chce pokoušet překlenout propast mezi formálním, kvantitativním, objektivním přístupem. Například tedy ten virus je všude stejný a když modifikuje, tak se to dá zjistit. Ty zjištění třeba těch přírodních věcí jsou ověřitelné experimentem, což je žádné měření jazyka není možné ověřit experimentem, protože charakter našeho empirického výzkumu je takový, že je vlastně neopakovatelný. Druhý problém, který společenské vědy mají, že samozřejmě daleko více než předpověď covidová nebo předpověď počasí, to, co vybádáme, závisí na tom, co si myslí badatel. Jinými slovy, naše teorie o nás nás ovlivňuje velmi silně, pravil biolog Scott Gilbert. Tedy je to tak, to myslím, že je v podstatě sporu našich deskriptivistů a preskriptivistů, že když preskriptivisté křičí moc nahlas, tak zkrátka ovlivňují jazykovou situaci. My samozřejmě v našich výzkumech nemůžeme vyzkoumat jazykové interakce všech lidí, názory všech lidí,
a co tedy máme dělat. Tady jsou nějaké další věci, už to nebudu rozebírat, já myslím, že to je jasné. Chtěla bych připomenout, že v tom našem uvažování s Jiskrou Likomanovou my jsme velmi důsledně vycházeli z pražského lingvistického kroužku, za jehož člena já považuji i samozřejmě Františka Daneše. A tady máte jeho definici jazykové situace, způsob užívání jazykových variet, to bude důležité slovo pro pár příštích chvil, vztah mezi těmito varietami a to, co je pro Františka Daneše klíčové, postoj uživatelů. A samozřejmě postoj uživatelů není měřitelný žádnými kvalitativními prostředky. Já bych skoro řekla, u mě obsesí moderováním jsem asi nebyla sama. Je jedna zajímavá publikace Slavomíra Utěšeného z roku 80, kde má několik modelů, já vám je ukážu. Tady to uvádím jenom proto, že vlastně on je zcela ve shodě s Františkem Danešem, ale říká, že nám chybí potřebný textový materiál, zejména v oblasti běžné mluvy různých prostředí místních a sociálních a pro pracovní a zájmové slengy. Přitom je třeba tež postupně upevňovat příslušné pojmové terminologické distinkce a tak dále. Tak s tou terminologií vlastně od té my jsme s Jiskrou Likomanovou začínali, protože když jsme chtěli srovnávat češtinu a bulharštinu, tak jsme zjistili, že v těch národních filologiích se používá terminologie, která je nekompatibilní. A jestliže se chceme dobrat nějaké možnosti srovnání, musíme si vymyslet něco, co bude obecně přijatelné. Ten nedostatek materiálu se i přes dnešní korpusy, jak se domnívám já, stále existuje. A tedy je otázka, zdali to, co já budu předvádět, je model nebo konstrukt. Konstrukt ve smyslu představa, zobrazení něčeho, v čem bychom se rádi vyznali. Tohle to je takový nejtypičtější model. Zase je to teda z pera Slavomíra Utěšeného. Má to povahu nějakého jehlanu, to znamená má jasně hierarchickou podobu. On mluví o čtyřech útvarech či meziútvarech, všimněte si té terminologie v češtině. A ten model je velmi rozpracovaný, je tady odlišená česká situace, moravská situace. To, co mě třeba tady zajímá, je, že běžná mluva tady je jeden z útvarů nebo meziútvarů té češtiny. A obecná čeština tadyhle je označena jako interdialekt 2, přitom tady jsou interdialekty někde jinde. Ale typická představa, že tedy máme něco nahoře, co je prestižní, a máme něco dole, co je neprestižní a co, jak vidíme, tak je silně teritoriálně rozlišené. Tadyhle to je jiný model Utěšeného, kde on přiznává, že jazyková situace může být členitá podle různých os, ale tu diastratickou osu, dialekty, interdialekty, běžná mluva, spisovný jazyk, považuje za klíčovou. Říká, že to dává výsledné usměrnění tomu té představě o jazyce. A toto je pro mě důležité, tak to lze chápat vyšší či nižší polohu toho, kterého idiomu v prostoru. Tedy tady vidíte tu jeho hierarchizaci. Strašně rádi modelují nebo zobrazují odměny polštiny Poláci. Tady máte několik obrázků já si ještě zapnu prezentaci, protože ji budu potřebovat, aby mi tam skákaly různé poznámky. Tak teď velmi rychle přeručku tam, kde jsme. Takže jsme u polských modelů, které
Jsou velmi různorodé. Nejstarší pochází z 50. let z pera Zenona Klemenčeviče, u kterého možná poprvé se ozývá termín jazyk potočný, který mně připadá velice dobrý, a kde Alexandr Vilkoň, který dal dohromady tadyhle ten přehled, zdůrazňuje, že poprvé podrobně rozebírá protiklad dialogického monologického textu. Pak je zajímavý model Pisarkův, který, kde Vilkoň upozorňuje na pojem polštřizna staraná, tedy cílená k nějakému vyššímu nebo prestižnějšímu způsobu vyjadřování. A potom je tady model zde přítomného Stanislava Gajdy, o kterém Alexandra Vilkoň říká, že je zajímavé, že vlastně pro ně jediný teritoriálně neomezený idiom je jazyk literácky, tedy spisovná polština, a tedy nazývá ho jazykem ogólnym. Přeloženo do češtiny by to byl obecný jazyk a připadá mi to jako dobré použití tohoto termínu na rozdíl od české situace. Sám ten model, já si tím nejsem jistá úplně, tím, jak to Alexandr Vilkoň vysvětlil, a profesor Gajda může říct, jestli tadyhle ty svorky, které tu jsou, opravdu znamenají to, co Vilkoň z toho vysoudil. Tak, u modelu Alexandra Vilkoně je pro mě důležité, že on mluví o jazycích smíšených, jazyky měšané, a to je něco, o čem se domníváme my s Iskrou Likomanovou, že je poněkud jinak. Tadyhle je představa Vilkoně, jak si představuje to smíšení. Pro mě je důležitější ještě jedno zobrazení, tohleto. Tady vidíte základ nebo východisko toho, jak potom vypadá ten model, který nabízíme my s Iskrou Likomanovou. Tak ještě jsou tady nějaké další zajímavé polské modely, nemusíme to rozebírat. Co z toho lze uzavřít? Že to, co jsem vám doposud ukázala, je vždycky popis variet, které jsou seřazeny, sestaveny, provázány podle různých parametrů teritoriálních, sociálních, formálních, mluvený jazyk proti psanému, a jsou tam zpravidla zdůrazněny i styly. Teď je otázka. Tvoří tyto parametry soustavu, systém nějaký? Kdybychom šli do hloubky analýzy těch jednotlivých modelů, tak bychom viděli, že nepochybně ano, a že dokonce tedy jsou hierarchické. Pak je teda otázka, tady je ta zmínka o té okolnosti, zdali takto složitý model nebo možná konstrukt, počet prvků v těch jednotlivých modelech je od 10 do 22, skutečně může něco někomu vyjasnit. Skutečně může být užitečný pro to, aby se někdo lépe orientoval v jazykové situaci. Tak to byl naše první poznámka nebo důvod, proč jsme se s Iskrou začali tím zabývat. A druhá byla spíš moje než Iskřina, protože já jsem diachronik a mě vždycky zajímá, nakolik ten model je schopen zobrazit, vyjádřit změny, vývoj, dynamiku. Chtěla bych říci, že to bohaté modelování té polštině, ale i práce utěšeného, téměř časově jsou současné s tím, o čem psal Alois Jedlička ve spisovné češtině. Tady jsou roky vydání. A já jsem si sem dovolila dát jeho tabulku, kde, jak vidíme, on počítá s dialekty běžně mluveným jazykem také jako jedním z idiomů variet té jazykové situace, hovorovou spisovnou češtinou a spisovnou češtinou. Ta knížka je stará z dobních studií, jak vidíte, tak jsem si tam dělala červené kroužky nebo červené rámečky, které chtěly zdůraznit, tomu se ještě vrátím, že vlastně to pojetí Jedličkovo zůstává útvarové, ale už se teda zabývá jednotlivými rysy těch útvarů. A
to, co mě zaujalo, když jsem se na to dívala, že když si vezmeme ten běžně mluvený jazyk, který já si myslím, že ani utěšený neměl dobře, ani tady bych řekla, že to není výstižné, a jak uvidíte dál, já jsem udělala stejnou chybu, tak se podívejte, jak běžně mluvený jazyk ve všech těch parametrech s výjimkou uživatelů má společného něco s nějakými jinými idiomy. Jinými slovy, on je nevýrazný a on rozhodně není jedním z, ale něčím sběrným, tedy aspoň podle mě. Jinými slovy, toto není model, tohle to je nějaká tabulka, která ale opět dává nějakou obecnou představu a zůstává u pojetí toho útvarového. To útvarové pojetí jsem se já pokusila ještě zobrazit malinko jinak. Nevím, jestli úspěšně, protože mě jako první rozlišení vyšel spisovný jazyk proti nespisovnému jazyku, zatímco zejména v těch polských modelech je jako první větvení jazyk teritoriálně neomezený proti jazykům teritoriálně omezeným. Jedno i druhé má své výhody. Mně ta teritoriální omezenost se dostává na stejnou úroveň se sociální omezeností a je teda zřetelné, že se netýká spisovného jazyka. Plně jsou vybarvené ty prvky toho systému, které opravdu jsou útvarové. Růžově jsou ty, které jsou nestrukturální nebo destrukturní. V českém pojetí jsou to vlastně jenom stylové vrstvy, slangové a argotové, které jsou charakteristické pro způsob vyjádření nějakých sociálně nižších vrstev. No a útvar spisovného psaného jazyka je vymezen jinak, protože všechno ostatní jsou útvary mluvené. Tak to je moje projekce, dejme tomu toho hierarchického systému češtiny. Proti tomu bych chtěla zdůraznit pojetí německé, které staví nikoliv na diglosii, tedy přinejmenším existenci češtiny spisovné a proti tomu něčeho. Klasika, víme, že v diglosii je spisovný jazyk proti dialektu, česká situace je nepochybně složitější, ale ti Němci, když zobrazují situaci mezi standardem, který, jak víme, je nadnárodní nebo nadstátní přinejmenším v němčině, potom národní, regionální, potom mluví o regionálních mluvách a potom o dialektech. Není tady žádné, respektive tady jsou naznačeny nějaké útvary, ale rozhodně mezi nimi je škála, postupný přechod, nikoliv to, co jsme viděli v tom českém pojetí a i v tom polském pojetí, tedy to útvar jako východisko toho modelu. Tak, ještě než přejdu k tomu, o čem jsme uvažovali my s Iskrou, tak jsem se pokusila, nebo bych vám chtěla sdělit své nějaké pochybnosti o termínu pospisovnění. Pospisovnění je proces, o kterém se v české bohemistice běžně píše a je to ztráta příznakovosti určitých výrazových prvků, které najednou mohou fungovat v rámci spisovného jazyka. Tím, kdybychom ten kužel překreslili na základnu, tak uprostřed by byl spisovný jazyk, pak by byl mluvený jazyk, pak běžně mluvená čeština, to je ta moje chyba, obecná čeština, dialekty. A je to tedy tento proces, kdy prvky, možná, že tohle to je moc až u těch dialektů, ale dejme tomu přinejmenším, z běžně mluveného jazyka se stávají nepříznakové i ve spisovném jazyce. A tomu se říká pospisovnění. Ale vlastně já to považuji za deformaci lingvistického pohledu. Nás to zajímá, jaký charakter mohou mít nebo musí mít prvky, aby se dostaly do této pozice. Ale vůbec se nestaráme o ten opačný proces, to znamená, kolik prostředků se z toho spisovného jazyka dostane do jiných útvarů, pokud tedy z toho budeme vycházet. O co mi jde?
že totiž mezi těmito jednotlivými ztráty, budeme-li to chápat hierarchicky, se množství společných výrazových prvků zvětšuje. A v mém pojetí, nebo v našem pojetí s Jiskrou Likmanovou, toto nebude pospisovní, ale bude to neutralizace. Ten prvek se nestává spisovným typu panelák Václava, ale on se stává neutrální. On může být použit jako běžný výrazový prostředek i ve spisovném jazyce. Tak, tedy vzniká řada odpovědí, které se týkají v našem případě nebo v tomto výkladě češtiny. My jsme o nich uvažovali ve srovnávacím pohledu a pokusili jsme se o něco jiného. Ještě jedna malá odbočka. Varieta je termín používaný, jak jsme viděli Danešem, také Barnetem. Je to u Barneta na rozdíl od útvaru, to já bych asi nelišila, pro mě varieta a útvar mohou být klidně synonyma, stejně tak jako formace je vhodný obecný termín. Zamýšlel se nad tím i Utěšený, to nebudeme tady analyzovat, co všechno on uvažoval. Mnoho zajímavých termínů je i v těch polských modelech. A tohle to je tedy něco, co nabízíme my s Jiskrou Likmanovou. Ten menší obrázek, to je stav, v jakém to je publikováno v té společné publikaci. My jsme potom s Jiskrou Likmanovou měli ještě nějaké další plány, že já z toho udělám v podstatě, nebo obě, že z toho uděláme nějaký výukový text, ona v bulharštině a v češtině, k tomu už nedošlo. A mé další úvahy, a zejména teda prezentace toho myšlení, toho přístupu ve výuce, potom zkomplikovala ten systém do něčeho složitějšího. Ale v každém případě pojďme se podívat na to, co jsme chtěli vystihnout. Co jsme chtěli modelem naznačit jako nějaké řešení těch problémů s těmi dosavadními modely. Tak první, co vidíte, je výrazné rozlišení úrovně komunikační a úrovně jazykové. Vychází to z toho, že nejdřív se něco musí udat v komunikaci, aby se to projevilo potom v jazyce. A dneska už je situace výrazně jiná, ale když my jsme to psali na přelomu milénia, tak právě se mluvilo o oficiálním jazyce, o formálním jazyce, o monologickém jazyce, o dialogickém jazyce, ale toto všechno je komunikace. Je monologická komunikace, dialogická, formální, oficiální a tak dále. Většina těch termínů se skutečně týká komunikace a protože je to východisko toho, co se děje v jazycích, tak to máme namalované jako základnu, která má nějaký odraz potom v té rovině, která je od ní odvozená, a to je rovina jazyková. Celé to je postaveno tedy na dalších termínech pražského lingvistického kroužku, konkrétně pojmu prostor, kde je potřeba lišit komunikační prostor a jazykový prostor. Ten komunikační prostor může totiž být jiný než jazykový. Komunikační prostor je například dán státem, jazykový prostor je dán společným jazykem a důvod oddělení je, že oba ty prostory jsou vymezeny na různém principu, byť historicky vzájemně podmíněné. Tak to je první poznámka. Druhá věc je, že tedy to, co se děje na úrovni komunikace, je primární a to, co se děje na úrovni jazykové, je, a teď pozor, ne výhradně, ale převážně odrazem těchto změn. Co se stane, když to odtrhneme? No, stane se to, že existují třeba ve vývoji češtiny období, kdy kodifikace nebo snaha ovlivňovat toho, jak vypadá jazyk, vlastně z té komunikace vůbec nevycházela. Byla přednější péče o jazyk než péče o
o komunikaci. Takže to odtržení je asi přípustné, já o tom budu dále mluvit, v období takzvané aktualizace symbolických funkcí, ale v normální situaci ne. Tedy to, co chce ten model zdůraznit, že vzájemná závislost tady je, ale přesto jazyk, protože nakonec se institucionalizuje a má své vnitřní principy vývoje, není výhradně závislý na tom, co se děje v té komunikaci, ale jenom relativně. Tedy nejde o vztah symetrie, jak by to vypadalo z toho obrázku, ale také asymetrie, která bude na tom všem nakonec nejzajímavější. Jak se změnil ten náš model, vyplývá také z toho, že jsme si velmi brzo uvědomili, že tedy sociolingvistika je věda pomezní a že je potřeba číst také sociologii, takže jsme začali číst sociologii a našli jsme tam úplně jednoduchou teorii, tezi, že ve společnosti existují typy komunikace, říkají sociologové, a říkají, že z primitivní společnosti je soustažná kapilární komunikace, taková, která obstarává komunikaci i v nejokrajovějších součástech nějakého organismu. Z tradiční společností je soustažná komunikace kulturní a s moderní společností je soustažná komunikace masová. Čímž jsme museli, tady už je to malinké, ale já si myslím, že to přesto vidět je, na té úrovni komunikace, kde už máme uveden i termín typ komunikace, vedle kapilární komunikace a kulturní komunikace, přiznat i tu komunikaci masovou. Dále se bude tadyhle ten obrázek opakovat, většinou bez té masové komunikace, protože o té budu mluvit zvlášť jako o té, která způsobila nějakou výraznou asymetrii mezi oběma rovinami, ale tedy to, co mě potěšilo, je, že právě je-li jazyková situace zobrazena takto, tak umožňuje postihnout, že nějaký vývoj na úrovni komunikace má nebo nemá vliv na úrovni jazykové situace. Tak, další věc, na kterou jsme se hodně zamýšleli a kterou považujeme za klíčovou pro naši interpretaci, je, že vlastně vznik té kulturní komunikace vyvolává vznik sféry, která má nový příznak. Ona bude příznaková podle učení dichotomických opozičních vztahů Pražské lingvistické školy. Co je příznakové pro tu kulturní komunikaci, co nemá kapilární komunikaci? Je to strategická společenská funkce, která vytváří specifické požadavky, kolegyně Galina Něščibenko říká reglement, na komunikaci a vytváří specifickou normu chování. Co je tou strategickou nebo strategickými společenskými funkcemi? Jednak je to celospolečenská, obecná, ogulná funkce komunikační, celonárodní, celoetnická, a jednak jsou to symbolické funkce, který tento útvar získává ve slovanských jazycích vlastně ve všech. Tedy tímto procesem, tím rozdělením kapilární a kulturní komunikace, my postihujeme nějaký diachronní aspekt, odraz typu komunikace na to, co se děje v jazyce. Tak tadyhle je znova ten model už s typem komunikace a vidíme tady klasickou privativní opozici označenou jenom na úrovni jazykové, s čímž já mám dodnes trošku problém a musím říct, že to teoreticky vlastně vyřešené nemám. Tedy kapilární sféra komunikace je nepříznaková a také jazyk, který se používá, řečové chování, chcete-li, v této sféře je nepříznakové. Označili jsme ho
mezinárodním termínem kolokviální a tady naproti, jak vidíte, máme použít to slovo standardní, abychom se vyhnuli motivovaným slovům typu literaturní, knižoven, spisovný, knižoven a tak dále, což já považuji za velice nevýhodné. Tak tedy, toto je nepříznaková sféra i v jazykovém využívání. Toto je příznaková sféra, charakteristická tím, že útvar, který zde funguje, musí být celospolečenský a má i ty symbolické funkce. Tak to, co je, to, co umožňuje tadyhleto uvažování, je, že mezi oběma těmito krajnostmi póly existuje prostor pro neutralizaci. Tady vycházíme z Pražské lingvistické školy, to bude příští obrázek, jenom abych to trošku zpochybnila, tak je samozřejmě otázka, že když se vrátíme na tu komunikační úroveň, tak jestli bychom neměli uvažovat o ekvipolentní opozici, kde jeden příznak je kapilárnost a druhý příznak je kulturnost. Tedy nikoliv A plus A minus, ale AX a AY. Samozřejmě, a teďka přejdu k tomu dalšímu obrázku, i opozici ekvipolentní AX a Y lze rozdělit do dvou privativních opozicí, kde na jedné straně je teda A plus X, na druhé straně A plus Y a uprostřed je ta neutralizace A minus X a A minus Y. Budete-li mít nápady, návrhy, já budu strašně ráda, protože má to nějaké důsledky, které se mi příliš nelíbí. Ale to, co se mi líbí, je, že v té neutralizaci se schová například ten pojem toho pospisovnění. Nebo chcete-li znespisovnění, když vyjadřovací prostředek typicky spisovný najednou se používá ve všech typech komunikace. To znamená, že já bych potřebovala, aby pod tadyhletou vrstvou, která je nějakým způsobem rozlišena, ještě byla vrstva neutrální, a to třeba invariantní, to znamená prostředky, které variantnost neumožňují, protože varianty nemají, a nebo tedy ta vrstva neutralizovaná. Znovu tady připomínám to, že tato nula mě vede, že jsem proti termínu pospisovní a také, a to jsme teda zpochybnili, už v té společné monografii jsme proti pojmu smíšených jazyků. Mám na to jednoduchou paralelu, co je to oranžová. Oranžová je směs žluté a červené, ale když se na ní podíváte z dálky, tak vy nevidíte ani červené tečky, ani žluté tečky, vidíte nějakou novou kvalitu, která neutralizuje tento protiklad. A to je to, co já se domnívám, že nastává tadyhle na té společné periferii, na tom průniku těch sfér jazykových, kolokviálního spisovného jazyka. Ale říkám znova, že je to potřeba ještě promýšlet podle toho, jak budeme interpretovat to, co se děje na úrovni komunikace. Tak, co to, jaké důsledky má, nebo charakteristiky má ta kulturní komunikace? Má stanovené normy komunikačního chování, které jsou ustáleny, vyžadovány, dokonce sankcionovány sociálními institucemi, odrážejí potřeby vyššího společenství, i když já tu hierarchizaci nemám ráda. Mluví se o tom jazyce spisovaném jako o prestižním idiomu. Ta prestiž závisí například i na těch symbolických funkcích a i možná na té komunikační funkci. Tak ty normy komunikačního chování jsou dány v průběhu dějin různými institucemi, vzorovými texty, vzorovými autory a nakonec kodifikacemi a dneska jazykovými ústavy. Naproti tomu ještě bych měla, pardon, zdůraznit, že v ta kulturní komunikace se nemusí rozvíjet kontinuálně, dokonce nějaké kvalitativní
skoky mohou nastávat, protože ona se rozvíjí v závislosti na tom, například, zdali vzniká stát, zdali vznikají nové sféry používání toho jazyka, kdy je potřeba rychle umět psát o vědě, velet ve vojsku a tak dále. A také může být přerušená ta kulturní komunikace, pokud se dané společenství dostane do nějaké závislosti. Naproti tomu kapilární komunikace je nepřetržitá, reaguje na postupné kvalitativní změny komunikace, je disperzní a roztříštěná, tady bohužel jsem neuvedla ten obrázek, já se k tomu ještě vrátím. Tady jsem něco přehnala. A nyní můžeme přejít k tomu, že tato základní struktura kapilární komunikace, kulturní komunikace samozřejmě závisí na řadě faktorů. Ty faktory závisí o tom, kdo spolu mluví, v jaké situaci spolu mluví, v jakém kontextu, kontaktu, o čem se baví a tedy jakým jazykem spolu mluví. Je vám jasné, že dospívám k tomu, že to, jak je možné popsat z hlediska jazykového rozdíly v kapilární a kulturní komunikaci, lze udělat na základě klasického modelu komunikačního aktu Romana Jakobsona. Já se domnívám, že v té mé prezentaci nebude nic nového, vždycky to bude použitého něco všeobecně uznávaného a přijatého. Takže z hlediska toho, jak proniknout do těch jednotlivých komunikačních a jazykových sfér, jsme zvolili nějaké termíny, komunikační faktor, účastníci komunikací sdělení, kontakt, kontext, kód a komunikační parametry, což je tedy z našeho hlediska jenom výčet nějakých charakteristik, které ta komunikace může být, a tedy stavíme ji na základě opozice příznakového a nepříznakového členu. Měli jsme zase problémy s termíny, ale o tom nebudeme mluvit. Ten výčet nemusí být rozhodně úplný, může se měnit, může se prohlubovat, může něco být pominuto. Takhle tedy vypadá naše všeobecná představa o tom, jak jsme schopni ten komunikační prostor na základě komunikačních parametrů rozdělit na tu kapilární a kulturní komunikaci a jak se to potom projeví v jazykovém prostoru nějakými jazykovými parametry. A toto jsou tedy jazykové faktory, které jsem vyjmenovala. Tak tadyhle potom ta tabulka se nějak rozroste, takže například u účastníků komunikace jako faktoru jsme zvažovali tři parametry, kompetenci, vzájemné vztahy a komfort. Přitom snaha naše byla, že kompetence je jediný příznak, se kterým ti mluvčí vstupují do komunikačního aktu a vstupují tam buď se znalostí norem komunikativního, tady se omlouvám za nedokonalost, já jsem to všechno opravovala na komunikační, ale někde mi to zůstalo, toto je nepochybně rusismus v mém výkladu. Tak mluvčí buď zná normy komunikačního chování, anebo je nezná. A i když je zná, tak je buď schopen vybrat si příslušný útvar na úrovni jazykové, a nebo sice je schopen si ho vybrat, ale není schopen ho dobře užívat. Vzájemné vztahy, ty jsou asi nejtypičtější, můžou být buď hierarchické, což je typické pro kulturní komunikaci, nebo nehierarchické, což je typické pro kapilární komunikaci. Oficiální v kulturní komunikaci, neoficiální v kapilární, formální a neformální. Z toho vyplývá, že podle toho, jaké jsou ty vztahy, buď mluvčí kontrolují své chování, nebo ne. Buď dodržují normy útvaru, který zvolili a který užívají, kterým vládnou, anebo k tomu nucení nejsou. Když bychom dál rozebírali ty tabulky, což nebudeme dělat, tak zjistíme, že u těch jazykových parametrů to, jak vypadá samotné to jazykové chování, nelze tak krásně rozlišit, rozstřídit, jako u těch parametrů komunikačních.
Já to pak mám sumarizováno, takže není to nutno analyzovat. Tady bych chtěla jenom upozornit, že už někdy na přelomu toho milénia jsme mluvili i o komfortu, o kterém se dneska už běžně uvažuje. Tenkrát to tak úplně běžné nebylo a my jsme uvažovali o tom, že když se někdo nutí do nějakého jiného typu komunikace, než třeba je pro něj běžný, například do spisovného jazyka, no tak on se chová neekonomicky, vyžaduje to od něj daleko větší energii a necítí se komfortně. Ten komfort závisí na tom, jak se chová ten druhý mluvčí, tedy zdali je v souladu s tím, co očekáváme nebo ne. Tak, podobným způsobem, nebo takhle, když bychom si to potom představili v tom modelu, tak by na jedné straně například ve vztazích těch komunikantů bylo chování hierarchické, oficiální, formální, anebo nehierarchické, neoficiální, neformální, tady mám chybu, komunikační chování. A je jasné, že samozřejmě tadyhle to jsou nějaké dva póly, o kterých si můžeme představit, že jde o narůstající příznakovost, která se v tom modelu projevuje. Pokus byl ale nepříliš dobrý, protože z psychologického hlediska absence příznaku by měla být bílá a naopak příznak by měl být ta barva by měla značit přítomnost toho příznaku, tak za to se omlouvám. Tohle to je velmi starý obrázek, který mám jenom ve formátech, které nejdou opravit. Takže ačkoliv uvažujeme o pozicích, tak předpokládáme, že v reálu to funguje jako narůstající kvalita nějaká. Tak téma je celospolečensky buď významné nebo ne. Cíl komunikace je zacílená k jiné než komunikační funkci. Tady bych chtěla zdůraznit, že tento prvek budu potřebovat při výkladu masové komunikace a forma, a to jsme taky, myslím, o tom dost uvažovali už strašně dávno, že se ztrácí jednoznačný protiklad ústní a psané formy a měli bychom spíš uvažovat o fixované komunikaci a nefixované, protože to známe sekundární, mluvenost sekundární, psanost a tak dále. No a o faktu připravenosti a nepřipravenosti už uvažuje třeba i Jedlička. Tak tadyhle jsou potom nějaké důsledky jazykové, že norma útvaru, který je schopen obsluhovat témata závažná, je selektivní a zase je potřeba jí dodržovat. Jestliže máme nějaký cíl, tak charakter naší komunikaci bude směřovat k tomu cíli a tak dále. Tak tohle to je kontakt, zprostředkovaný nebo ne, jednosměrný nebo nejednosměrný, dneska se mluví o multi, o mnohosměrném komunikaci, veřejný nebo neveřejný, interpersonální nebo ne, a průběh, synchronní nebo asynchronní, dneska bychom spíš řekli online nebo offline, a zase nějaké důsledky pro jazykové chování. Sečteno a podtrženo, tadyhle je sepsáno, jak tedy je ovlivněno jazykové chování komunikátorů v oblasti reglementované nebo kulturní komunikace a tady v oblasti nereglementované neboli kapilární komunikaci. Musím říct, že dodnes, už tenkrát se nám to Siskro moc nelíbilo a nelíbí se mi to dodneška, ale zatím jsme nic lepšího nevymysleli. Nevím, jestli je tady připomínka toho, že jde o nějakou škálu. A teď, proč je to všechno užitečné? Jak doufám, je to všechno užitečné? Protože si můžeme rozdělit celý ten obrázek teda na nějaké sféry, na popis kulturní sféry, kapilární sféry, toho společného průsečíku a potom nějaké ty vnější oblasti a dostat se k nějakým zajímavým věcem. Takže začneme popisem sféry kulturní komunikace a standardního jazyka.
Typicky je ta sféra monocentrická, policentrická může být také, pokud třeba jde o více států nebo pokud jde o kulturní prostor, který je tradičně a velmi silně založen na více než jednom centru. Jsou tady nějaké příklady. Přitom bych řekla, že úplně aktuální situace ukazuje na oslabení postavení toho centra, které je namalované i v tom modelu, protože dneska jednak klasická média, která zprostředkovávají komunikaci v kulturní sféře, nejsou vševládná. Jednak tady máme masové komunikace a každý z nás poslouchá jinou televizi, jiné rádio, nemluvě o sociálních médiích, o těch se ještě zmíním. A jednak každý čteme něco jiného, než kvůli, že jsou již silná pokolení, která nečtou vůbec. To znamená, jestliže to centrum mělo v nějaké mé prototypické představě velmi silné postavení, tak ho ztrácí, podle mě. To znamená, že se vytrácí i možná nějaká tendence k nějakému prototypickému, konsenzuálně uznávanému chování řečovému, tedy k výraznému upevňování normy. To, co vidíme v současné době, je rozkolísání normy. Všichni o tom píšeme. Kodifikace neví, co s tím, uznávat varianty nebo co má dělat. Takže bych řekla, že i v kulturní sféře nastupuje roztříštěnost, která je typická pro sféru kapilární. Na druhou stranu je všeobecně popsáno, uznáváno, že naopak členitost té kulturní sféry je založena na funkčně stylovém rozlišení. Je tady nějaká diachronní stratifikace, archaizmy proti neologismu a podobně. Kolokviální sféra proti tomu je difuzní, což nás vedlo k tomu, že v tom inovovaném modelu, a zase se omlouvám, že to tady nemám, už není jenom jedno centrum, které tam na začátku bylo namalované, ale je tam center více. Nechci ručkovat sem, až přijde znovu ten obrázek, tak vás na to upozorním. Takže ta sféra je výrazně roztříštěná, a to teda teritoriálně i sociálně. Projevuje se tam mobilita obyvatelstva a individuální jazyková zkušenost jednoho každého mluvčího, k tomu se ještě vrátí. No ale zdá se, že v některých jazycích, například v češtině, i ta kolokviální sféra vykazuje nějaké tendence integrační, čehož výrazem je podle mě obecná čeština, která zatím sjednocuje, říká se, české země, nikoli v Moravu, ale i na Moravu, teda integrace k nějakým obecným útvarům je zřetelná. Toto není tak zajímavé tady, toto není tak úplně zajímavé, tadyhle vidíte těch mnoho center namalovaných v té kolokviální sféře, kde ale teda se počítá, protože jsme měli na paměti tu českou situaci, třeba s něčím, tohle to by bylo postavení obecné češtiny. Tak, to, co je zajímavé, se děje na průsečíku těch dvou sfér, komunikačních a jazykových. Už jsem vysvětlila, že tedy my se domníváme, že tady probíhá neutralizace komunikačních příznaků a tedy jsme proti tomu pojmu smíšené texty. My lingvisté, odborníci, lidé, kteří se hluboce zajímají, samozřejmě poznají prostředek původem nespisovný od prostředku původem spisovného. Ale běžnému mluvčímu to je jedno. Schválně se ptám velmi často studentů na nějaká slova, která byla třeba za mého mládí uznána jako spisovná a stejně se mě dodnes nelíbí. A pro ty studenty je to úplně neutrální, například teda to zmíněné slovo panela. To je naznačeno v tom modelu tím, že uvnitř té jazykové sféry nejsou žádné pevné hranice, všechno je to tam čárkovaně a tadyhle teda ta
masová komunikace vypadá, že je uzavřená, ale ona taky uzavřená není. Takže to je jedna věc, neutralizace. Čímž se stírají hranice na tomhletom přechodu? I v těch klasických popisech současné češtiny se mluví o polooficiální komunikaci, tedy nevíme, co s tím. Když vidíme úplně konkrétní komunikát, tak velice těžko řekneme, to je jednoznačně spisovné, to je jednoznačně nespisovné, jestliže tam vidíme prvky, které vlastně tu příznakovost skutečně mají neutralizovanou. Takže to, co se tady děje, vede k nárůstu principu kombinace na úkor selekce. Oba termíny samozřejmě všichni známe zase od Romana Jakobsona, které on používal v souvislosti s poetickou funkcí, ale nám se strašně hodili. Totiž ta komunikace na té v kolokviální sféře je skutečně na principu kombinace. A ta kombinace je omezena tím, že norma spisovného jazyka je selektivní. Je selektivní vlivem symbolických funkcích a bude o tom řeč. Takže tady začíná fungovat princip, který byl dříve typický pouze pro kolokviální komunikaci i kolokviální jazyk a dneska začíná být stále šíře uplatňován i v komunikaci spisovné. Druhým závažným, nebo asi třetím závažným prvkem je vznik masové komunikace, která je tady naznačena a která je naznačena tak, jako by lícovala s tím, s tou společnou periferií těch dvou jazykových sfér. Není tomu tak úplně. To, co já se budu snažit ukázat o masové komunikaci, je, že ona vznikla vlastně jako součást kulturní komunikace, ale dneska funguje na principu komunikace kapilární. Tak, tady už je výrazněji namalovaná, tady už nejsou žádné hranice a je trošku sjednoceno velikost té přechodné sféry, která se podle mě opravdu zvětšuje v souvislosti s tou masovou komunikací. Když bychom se pokusili tu českou útvarovou stratifikaci nastrkat do toho modelu, tak by to vypadalo asi takhle. V té sféře kapilární bychom museli nastrkat všechny ty úroviny, které jsme viděli v té hierarchii a tadyhle by možná byla teda nějaká hranice mezi hovorovou a obecnou češtinou. Tadyhle by byla ta čeština obecná jako to centrum toho systému nebo subsystému té sféry, ale proč to všechno podle mě neplatí, je to, že když se podíváme na úroveň komunikační, tak já bych tadyhle v celém tomhletom velice širokém prostoru viděla, ale to jsem nechtěla, běžně mluvenou komunikaci. Tedy běžně mluvená komunikace pro mě není jeden z útvarů, ale je pro mě výraz toho, že podle individuální jazykové zkušenosti jednotlivých mluvčích, kteří mohli se narodit v Čechách nebo na Moravě, mohli se narodit ve výrazné dialektní oblasti nebo v oblasti nebo v regionálním městě s městskou mluvou, nebo skutečně mohou patřit k nějakému sociálně téměř vyloučené vrstvě a všichni běžně nějak komunikují. To znamená, ta běžně mluvená komunikace pro mě rozhodně není, na rozdíl od toho, co měl v té představě Alois Jedlička, nevariantní, invariantní. Mimochodem o tom uvažují ty modely polské velmi často. O variantnosti v rámci těch jednotlivých útvarů. Tak, tadyhle je ta moje poznámka ke smíšeným textům. Takhle vypadá představa Alexandra Vilkoně, ještě jsme měli tu druhou a tadyhle je představa, jak vznikají ty smíšené texty. Mluvilo se o střídání kódu, dneska se už o střídání kódu podle mě ani neuvažuje. Tak, jenom taková ukázka, že jsme od dob Slavomíra Utěšeného daleko dál. Tohle to je jeden výzkum Neila Bermela, který byl publikován v naší řeči. On zkoumal české autory a jemu vyšla
škála registrů od oficiálního až k výrazně neoficiálnímu s nějakými mezistupně neutrální, bezpříznakově neoficiální, příznakově neoficiální, tedy to, o čem jsme uvažovali my, že tahle ta celá sféra by byla vlastně sférou neutralizace. Tak, jak lze v rámci toho systému popsat masovou komunikaci? Ona původně byla hierarchická, oficiální, formální, celospolečensky významná, cílená, protože tím v tou funkcí její, která z ní dělá specifický typ komunikace, je apelativnost, apel, byla připravená, zprostředkovaná, jednosměrná, veřejná, neinterpersonální, nesynchronní podle všech těch našich příznaků, to znamená vlastně původně to byla psaná kulturní komunikace, která byla šířena tiskem a posléze tedy elektronickými médii, měla tu společnou funkci, vlastně vznikla funkce profesionálního komunikátora, která do té doby tady nebyla. No a masová se jmenuje, protože adresát je masový. Tedy od tohoto původního stavu se typ komunikace, který je charakteristický těmito komunikačními parametry, úplně změnil. Jak se změnil? Změnil se tím, že do toho pronikl přenos zvuku a masová komunikace začala být i mluvená. Začalo být důležité, tedy zdali je komunikace fixovaná, anebo ne. Dneska jsme už daleko dál. Dále se odrazily na té masové komunikaci společenské změny. Demokratizace. Dneska vám se snaží nejrůznější masová média sugerovat, že nejste v oficiálním prostoru, že s vámi mluví neformálně, že se nepřipravovali, že se cítíte komfortně, že sedíte na druhé straně stejného sofa, jako sedí oni. A že nakonec jsme v nějakém soukromém sféře. Takže to všechno změnilo řečové chování v rámci masové komunikace. Což vede k dalšímu stírání hranic na té společné periferii a všechno, nebo veškeré chování, které v mluvené masové komunikaci vidíme, začíná být určeno nebo hodnoceno podle toho, kdo jsme, jakého jsme věku, jakého jsme vzdělání, jaké jsou naše zájmy a tak dále. To, co z ní z masové komunikace dělá nový typ, je opravdu ten apel, který opodstatňuje ty změny. Přípustné je všechno, co vás dokáže přesvědčit o kvalitě mého produktu, o to, abyste volili tu či jinou stranu, o správnosti mých názorů a tak dále. Druhá věc, která z toho apelu vyplývá, že vy se snažíte přesvědčit co největší počet adresátů a tak se přizpůsobujete průměru nebo možná i něčemu dalšímu. No a protože ten apel musí být silný, no tak narůstá expresivita té komunikace. Jinými slovy, z té apelativní funkce my vyvodíme všechno to, co dneska v masové komunikaci vidíme. Tak teď je otázka, jestli by bylo možné pomocí toho modelu popsat i ty sociální média. Musím říct, že zatím graficky je tam nevidím. Uvažuji o tom vlastně, na čem jsou založena a je zcela zřejmé, že je to další stírání těch parametrů protikladných, o kterých jsme mluvili. Další stírání psanosti a mluvenosti. Jsou ta sociální média soukromá nebo veřejná? Tam samozřejmě jde o adresáta, jestliže chcete sdělit svůj status celému národu, tak je to nepochybně veřejné. S tou formou je to veřejné, ale týkat se to může buď soukromé věci, nebo teda veřejné. Je to v reálném čase, nebo to je mimo reálný čas? No obě ty věci. Jakým je cíl té komunikace? Sdělit někomu svůj názor, anebo opravdu apelovat? No obojí. Takže vlastně to chování v sociálních sítích nebo médiích přestává
rozlišovat vlastně všechny ty parametry, o kterých jsme mluvili. Musím říct, že já nemluvím z autopsie, nejsem na žádném sociální síti, ale ptám se podrobně studentů, jak se zachovávají a připadá mi, že tedy je to otázka stejná jako při výběru stylu. Tak už bych měla pomalu končit, takže dovolte mi ještě zdůraznit jednu věc a to je vliv symbolických funkcí. S tou teorií přišel nejspíš Paul Garvin, aspoň všude bývá citována jeho stáž z roku 59, i když já musím říct, že jsem kdysi skoro náhodou si vzala do ruky knížku Karla Krejčího o jazyce ve společnosti se to, myslím, jmenuje a on to tam všechno má, ale on tam má i řadu dalších věcí, které jsme si my mysleli s Iskrou, že jsme vymysleli. Tak, on mluví o funkci sjednocující, diferenciační a prestižní a potom má ještě funkci referenční, které lze asi nějak podrobněji členit, to není podstatné. Některé z těch funkcí jsou zavěřeny dovnitř toho společenství, jako například sjednocující funkce a jako například prestižní funkce. Některé jsou zaměřeny vně, například reprezentativní funkce a diferenciační, tedy vymezení vůči jiným etnikum. Ty symbolické funkce jsou nesmírně důležité, protože oni vedou k výrazné selektivnosti té normy. Prostředky, které se mohou použít pro plnění symbolických funkcí, buď minimálně nesmí překážet, anebo naopak musí svou formou nebo původem být vlastně výrazem těch symbolických funkcí. Ovšem, obojí je subjektivní kritérium. Víte, že ty hodnoty jako čistota, krása, starobylost, kultivovanost, bohatství, svébytnost skutečně obsluhují tadyhle ty symbolické funkce, ale někdo to musí uznat, že to tak je. Což vede k potřebě intervence, tedy k tomu poučit lidi, toto je čisté, krásné, starobylé, kultivované a tak dále. Ta selektivnost uzavírá tu normu. Vede k tomu, že je konzervativní, je zahleděná do minulosti a skutečně jednou něco uznaného jako spisovné se velmi rychle, velmi dlouho drží. Je ideální, když ani komunikační, ani symbolické funkce nepřevažují, ale takový stav je skutečně téměř výjimečný a zejména v okamžicí, kdy národ vzniká nebo získává samostatnost, nebo naopak je ohrožen, tak ty symbolické funkce začnou hrát velice významnou roli. Známe to ze všech dějin, ze všech slovanských jazyků a jejich vývoje. V takových okamžicích, kdy jsou ty symbolické funkce možná důležitější pro mluvčí než funkce komunikační, se rodí například purismus. Tak samozřejmě ty symbolické funkce můžou být deaktualizované, jako typickou situaci bych uvedla současnou českou situaci, kdy lidé jsou zcela neutrální, zcela nezúčastnění vůči hodnotám, kvalitám, které nám nechali naše předchozí generace. Tak tadyhle to už jsou podrobnosti, které vůbec nejsou potřeba, nějak vysvětluji ještě nějaké další věci. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a budou v té prezentaci, která bude také viset, i tady soupis mých prací, kde jsem se tomu věnovala, i teda s tou výchozí monografií s Iskrou Likománovou a potom nějaký výčet literatury zde citované, případně další české literatury k tomuto předmětu. Děkuji ještě jednou za pozornost.